Těžko teďka, když jsem hrál, musím se na to podívat, ale úplně ten začátek si myslím, že jsme měli dobrý. A potom jsme měli takový hluchý místo, no. Pak jsme zase začali hrát, dali jsme vlastně gól. A z mýho pohledu jsme byli lepší, samozřejmě ke konci oni trošku zatlačili, ale to tak je, když vedete 1-0, my jsme teda měli určitě přidat nějaký gól. No, já jsem to měl na hlavě Čermus, ještě nějaký šance tam byly, ale říkám, vyhráli jsme, máme 3 body a musíme se chystat na další zápasy. Jak jste se kvůli teda cítil po dlouhé době mistrovský zápas zase, tak jak jste se cítil? Tak musím říct, že jsem byl docela brzo, jsem cítil únavu docela brzo, protože přece jenom jsem nehrál nějakou dobu, vlastně v přípravě jsem odehrál všechno, ale teď jsem měl zase pauzu na 2-3 týdny. To v tom trénink není přece jenom zápas, no. Takže byl jsem docela brzo unavený, ale jinak jsem se cítil dobře. Co jste říkal na vašeho kolegu z obrany, jak zavěsil Adamiana? Jo, krásně to uklidil, no. Zvolené, hezky, moc hezky. Dobře se tam dostal a dobře to trefil, no. Je to střelec dává na tréninku takhle? Nebo... Jo, tak on má jako moc dobrou kopací techniku i střelu, takže se nedivím, no. Ta souhra funguje z přípravy, nebo jste si museli na sebe zase trošku zvykat po té herní pauze? Tak myslím, že v přípravě jsme takhle v tom složení to odehráli dost, samozřejmě. Teď ta obrana byla skoro úplně nová, protože vlastně já po delší době Čermus vedle mě a celou přípravu hrál vlastně Matěj Hrabina zprava, vlevo byl Honza Moravec, teď Hrabe doleva, vrátil se Barry, takže jsme tam byli v podstatě, dá se říct, 3 noví plus Hrabe hrál na druhé straně, ale já myslím, že jsme to zvládli docela v pohodě. Říkám, tam jsme měli na začátku toho zápasu hluchý místo, kdy oni měli dvě šance, Berky nás podržel, ale myslím si, že hlavně k tomu konci, když samozřejmě se blížil konec, oni už neměli co ztratit a tlačili na nás, tak si ani nevybavuju, že by měli nějakou vyloženou šanci. Takže si myslím, že jsme to docela zvládli. Hraje se klidněji i pro vás v obraně, když víte, že za váma takový stejný gól má? Jo, určitě, tak my v Berkym víme, že v něm máme obrovskou oporu. Plnou zápasu nám vychytal a i dneska to prokázal, takže určitě jo. Ještě jak jste říkal, že jste byl docela rozbrzo unavený. Jak se díváte na ten dubnový program? Čeká vás vlastně ještě 6 zápasů do konce dubna? Já to jenom vítám, protože pro mě je lepší vždycky hrát zápas, než trénovat. A hlavně ta kondice se v zápase nabírá mnohem snadněji, takže já jsem za to rád. Jak vy vlastně vnímáte to, že z Brouku, jak už skoro všichni považují za takového jistého postupujícího, jak je složitý z toho nepustit do hlavy tady to? Tak my jsme si řekli, že prostě s tím vůbec nepočítáme, že sice to všichni říkají, ale stejně nás budou nahánět a nás to může jen dostat pod tlak, takže já myslím, že jsme si v kabině jasně řekli, že hrajeme, jak kdyby jsme vedli v obod tu soutěž, nebo nevedli, takže tak. Jak důležitá to byla dnes výhra vzhledem k tomu předcházejícímu zápasu s Líšní? Určitě důležitá, no. Bylo by blbý se dostat do nějaké špatné šňury. Takže myslím si, že to taky i vypadalo, že jak jsem říkal, tam jsme měli hluché místo, možná jsme byli trošku pod tlakem tím, že nám to minule nevyšlo a věděli jsme, že je to strašně důležité se dostat zpátky na vítěznou vlnu. Ale zvládli jsme to, jsem za to rád.